Ooh, dá se na to pleskat stromy. Oh my god, it's awesome. Já si to nepamatuju. Palmičky. To by mohlo být hezký, jako to... Ten proč jsem to nedělal už od začátku? No to je jedno. To by mohlo být hezký, že bychom to tady jako mohli takhle celý... Musím dělat... Hezký trávník tady. Já teda nevím, kolik to tomu přidá, ale... Vypadá to dost líp, si myslím. Oh my god. Mlíčko, čau, zdravím tě, vítej na streamu, jak se máme? Welcome. Ty pixelový stromečky. Chcete, že máš vyrostou? Padam, padam, padam. Hmm, to... Detail. Ty vole. To mi připomíná... Co mi to připomíná? To s těma Google mapama. Jak tam je někde vyfocená ta vražda. Místo zločinu. Udrží pak 15, ostatné. Průmyslový trh je zahlcen. No a co mám jako dělat, no? Místní silnice se mohou mít svého limitu. V 2013. No, to tam je. Tady je taky docela plný políčka, jo. Tak já nevím, jestli to přidává ty jako ekologický rovnováze vůbec, jo. Jestli to tady jako nedělám zbytečně, jo. Protože jestli moje budou mít kde provozovat aktivní odpočinek. Jo. Já ani nevím, jestli... Já jsem nikdy neviděl, že by na ten trávník teda jako vlezli, no. Spíš mi tohle to přijde jako okrasa, no. Že to jako vyplní ty jednotlivý políčka. Ale vypadá to moc hezky, škoda, že jsem to nenaházal tady všude. Možná, že bychom mohli udělat takovou regeneraci města trošičku v tomhletom. Že by to nemuselo být zlé. Bychom třeba mohli vysázet zase duby, že jo? Ono se to potom hezky ztratí. Ale ta nezaměstnanost je fakt zlá, no. Nějaký nápady? Co na nezaměstnanost? Já se ještě podívám, jak to vypadá s tím. Vypadá to, že fungujou. Ale furt si stěžují na dlouhou vzdálenost toho spotřebitelů. Máme tady totiž v centru naplácaný nějaký technologický průmysl, protože ten neznečišťuje ovzduší. A já teda mám v plánu tohleto udělat i možná tady na druhé straně, protože tady ta nezaměstnanost je docela vysoká. Ještě se podíváme na nějaký data. Počkej. Začnou vzdělání, doprava, elektřina, ono to podhodnocení, starosti pro mě, stáří, budu zdravotní stav, radiace, odpočinu, vzduší. Aha, tak počkej, tak tady to nebude, to bude jenom jako statistika. Kapitál, zdočinu, zaměstnání a obyvatelstvo. No.
Jo, já myslím, že máme i radnici. Jestli se nepletu, dostali jsme radnici, jenže ona stojí nějaký prachy. Máme už velkou univerzitu, jenže za stojí 82 tisíc. A máme městskou radnici, a měsíční náklady 280, ale stojí jak naše nová elektrárna, 17 tisíc, prostě vyletí oknem. Takže městskou radnici, jako rád bych ji postavil určitě. A před to bychom možná dali nějaký velký náměstí, nebo bychom udělali nějaký větší náměstí. No, tady ta nezaměstnanost je fakt docela velká, tady to je úplně jedno. Já bych zkusil tady v této části, tady nahoře. Tady pravděpodobně bude jednosměrka časem vést ještě, takže já bych tady udělal... Já bych to tady udělal. Oh, špatně. God damn it. Tady bych to udělal takhle. Pokračoval bych tady nahoru. Udělal bych tady šikminu. A zkusil bych... Počkej, já se musím podívat. Jestli to tady ale vůbec můžeme naplácnout. Protože já stejně jsem úplně jistý. Já tady jsou vidět zóny. Já je hledal. Sakra, kde to je zase? Tady. My potřebujeme PHT, high tech, jo, takže tohle je high tech. A jak vidíte, tak high tech jako prostě jede ve městě nejvíc, no. Takže tady úplně ne, tady jako docela jo, tady vlastně asi jako úplně nejvíc. Já bych to zkusil dát sem, já myslím, že on se tady postaví, jakože. Kde je to jako fakt zelený, takže to... Zkusil bych to sem plesknout a uvidíme. Já teď nevím, jestli high-tech potřebuje... Počkej. High-tech potřebuje... Já si to musím zase připomenout. Zóny. High-tech potřebuje jakou? To je... Ta střední? Vypadá to jako to střední. Tady je vidět, jak to generuje ty jednotlivé zóny. Já mám takový jako blbý pocit, že... Ale nestěžuje si to, že tam není silnice, jo? Ale některé ty budovy jsou třeba otočený, zase jsou tady. A to mi přijde jako asi úplně ne, že to jako... I don't know. Nestěžuje si to, že tam není silnice. A běží to, tak asi jako pohodě. Takový zajímavý. Ono to jinak normálně, že neukazuje, jakým směrem k silnici je co, že? No vypadá to, že jsou tam ty středky, no. Aspoň doufám. Uvidíme. Jel bych aspoň na tu trojku, no. Kolem silnice, to je taková... To je prostě takový standard. No, bohužel ale, Petře, tohle to bohužel neřeší. Oni totiž, když to jako postavím, tak jsou zase přehlcený obchody a nemá se to kam vyvážet, protože vedle nás není žádný město, ve kterém by se to taky jako to, no, takže... musíme najít nějaký ten pomyslný balanc, no. A co to tady postaví, no? Raz, dva, tři. Tak, dobrý. Ale roste poptávka po obchodech, no, jakože hodně velká. A PHTčko vyskočilo teď. PHTčko vyskočilo.
Už jde. Spin! Teď jsem se málem utopil kafem. Oh god. No, to by nebylo dobrý, že by to bylo v novinách. Tohle nevypadá na high-tech. Tohle je dvojka. To není high-tech. Možná, že jsem tam fakt měl dát tu nejvyšší asi. Asi jo. Asi určitě. Tohle není high-tech. Jo, člověk to chvíli nehraje a zase neví, jo. Jo, ono to má fakt jako minimální rozdíl, jo. Tak, dobrý, jo. To ale stojí peněz. Ale spoduje se tady to úplně to stejný. I don't know. Nemyslel, že to? Že to tady nahodí. Ono vypadá to, že asi ne. Cesta za spotřebitele dlouhé. Cesta do práce dlouhá, úroveň školství vysoká. Nízká komerce, zločinnost malá. Zákazníci minimum. Nějaký lepší systém prostě toho, no. A dokud to nemá komíny, je to v pohodě. Jo, tady už naskočil high-tech. Já jako nevím, no, jak vyvážet. Když nemáme žádný město vedle. To veřejný parkoviště už jsme stavili? Já myslím, že nějaký je tady dole, že jo? Jo, tady jedno je dole. Kolik... užitá kapacita 0%. Tohle je absolutně zbytečný, to veřejné parkoviště. No nic, půjdeš pryč. Tady zastávka. 7%. 7% prostě jezdí autobusama. Wow, už to letí hodně nahoru. Ale furt jsou to jenom takový ty malinkatý obchůdky, no. To jestli se to bude protahovat dál, tak... No. Já jsem to vždycky dělal tak, že jsem právě jako stavil kolem těch hlavních silnic, ono to bylo lepší, že jo, protože se k tomu prostě ty lidi dostávali jednodušejc. Takže když na to koukám zpětně, tak bych to rád jako tady ještě někde aplikoval, jenomže tady je to všude plný. Tady musí být jako v pohodě podle mě, ne? Dojíždění střední, no, to někdo, oni pracují tady v tom určitě, to je úplně jasný. Kolik bych tady těch továren muselo být, aby jsme to zase tady celý přeplácli, no. No. Tady asi určitě nějaká křižovatka. Jo, to je na přípojky, OK. Takže to znamená, že bych to tady mohl... Tady bych to mohl asi protřísknout skrz. Takhle celý. Paráda, tamhle vypadá to, že křižovatka je. Úspěšně. A tady, jo. Dobrý.
Tak, všechno fičí. Aspoň doufám. A tady se asi udělá zase jednosměrka tady odsaď. Ale na opačnou stranu. Ale ještě uvidíme. Takže už to doprava je tady v této chvíli docela huge. Se ten jeden korporát probouráme. Oh, jde si vej spát. Fakt jako velká nezaměstnanost. Nadzemka, zkusit nadzemku taky postavit. Taky by musel být blbej nápad úplně. Teď už to padlo zase, teď se nám nic nepostaví. Agri trochu naskočil. Žádná hitparáda. Přemýšlím, jestli nezlevnit technický průmysl, high tech, zkusit to zdrcnout na 7%, aby jsme zvýšili poptávku a jsem to tady začal stavit víc, no. Uvidíme. Barák je to hezký. Sorry. Tyhle ty baráky jsou skupný. To je skvělý. Tohle prostě nevymyslíš. Špatný nástroj. Sorry. Tyjo, ale počkej, metro. Já jsem ho dlouho tady neprotahoval, kouknem na metro. Jedna zastávka by mohla být tady. Stanice metra. Potoč mi to. Tak, tady je stanice metra. A teď bychom mohli teda zkusit další stanice metra. A někde tady nahoře. Tady. No. Je to drahá záležitost, no. To musíme upravit. To. Jo. Musíme upravit tady zónu. Nevím, jestli se vyplatí to otáčet, spíš tady prostě hodíme parčík asi nějaký. Jenom tak. Paráda. A na jednu stranu tady naházíme nějaký javory. A mícháme to s těma ještě. Snad to pojede, no. Mně prostě jako metro asi přijde takový jako nejlepší, no. Zároveň je teda tak jako nejdražší, no. Tady je to docela jako prázdný, bych řekl. Tady ta část.
by se to dalo propojit, že jo? Určitě by se to dalo protáhnout i tady tudy. Hodit třeba další metro. Here. Und wunderbar. No, uvidíme, jestli to tomu pomůže, no. Tady by to mohlo být taky někde. Tady jsou ty obchodáky. Počkej, to je voda. To je voda asi ty, to je voda. Tady odsaď. Sem. Very well. Tak. Pecička. To vyděláváme super. Jež teda, PM-ko naskočilo. Agri na tyho vyskakuje jak blázen. To je nám prdplatný, teda. Kdyby jsme taky protáhnout kousek té dálnice. 29 tisíc tam. Jo, tam je to metro zrovna. Sakra. Oh my god. Takže se hodně lidí přišlo o práci. Tady byl výpadek, protože tam asi padla elektřina. Ale zatím to jede. Klid, prosím tě, že to bude v pohodě. Simoleony spáleny za teplo. Zasobujeme město Alfo lahvovou vodou z tibertských horských pramenů. A nemyslíš si, že tři nákladňáky odpadků je příliš mnoho? A co ty zlaté parní ventily v elektrárně? Náš rozpočet pro služby vyprazňuje naše limitované finanční prostředky, starosto. Silně doporučuji nápravu. To jako lepší nebude, ne? Musíme to takhle dělat, protože jinak by nám umřelo město, slečno. Tady ta ulice je právě úplně v Prčicích. Jo, to je ta křižovatka tady dole v tom. Jo, to se vlastně ani nedivím. A chci mít hezký město. Obchodáky. Chce nějakou průmyslovou zónu, teda jako obchodní zónu. Postavil se tady ten, já totiž vidím nějaký šmout tady, to se mi nelíbí. Letecká elektronika, to připomínám, že to je asi high-tech. Furt ta vzdálenost od spotřebitelů je moc dlouhá. Jaký okruh? Musíme posunout. Musím posunout tu metro zastávku. Jakože asi určitě.
Cože tam máme za ještě... Je. Ten maják by se mi líbil. Oni chtějí přístav. No, jako voda by tady byla, no. Tyjo, to bychom se už mohli ty vody ale dotknout. Z pláží. Hladina peněz je kdesi ve sklepě. Utratili jsme hodně, no. Čemu se divíš? To budeme ještě to? Jo, oni tam nemají příjezd. A jo, to ještě není propojený. Musíme udělat křižovatku. Se budou stěžit. I tohle to je skvělý, že jako ta hra vnímá, kde jsou vlastně fakt ty jako jednosměrky a jestli se tam ty auta fakt dostanou. To je fakt skvělý. No a tady budou obchody na druhou stranu, to znamená, že já si nejdřív asi načrtnu. Já si je nejdřív načrtnu. Sem se žádnej nevejde, sem taky ne, tady se vejde jeden. Takhle. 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 Tohle je blbě. To by měla být trojkovka. Wow. Jo, ale mohli bychom klukům to, co? Postavit nějakou sochu ve městě, že tady žádná zrovna není. Jo, můžeme jim postavit skateboardový park. Simo, zdravím tě, vítej na streamu, jak se máme? Welcome. Pláce z hlíny? Tak pojď Lurku ty vole, kde tě mám? Jak se ti vůbec daří? No, jsme se na ně nekoukali, tak podíváme se. Dave doporučuje starostovi popustit úzdu fantazii. Chápu, že jsi trošičku mimo z toho, co se stalo na začátku streamu City. A že jsi ještě neobědval v Chess Fancy. A malém bistru nedaleko nás, starosto. Ale opravdu musíš to zkusit. Šéf kuchař Lurk byl vyučen slavným Emilem Pierrem. Jistě bys neměl problém sehnat si rezervaci, ale pokud bys náhodou potřeboval, klidně použij mé jméno a ochutnej kaviár, je božský. Vím, že tato zpráva už tady jednou byla, ale... Po jak dlouhé době, povídej. Víš to tak cca? A už se tady předháníme, víš, jak se nám to tady vrací pomalu. Občas. Salon si šťastně pobrukává v novém zaměstnání. Benetová firmní společnost. Sana má novou práci? Sana má novou práci. A vypadá to, že i nový domeček. Tady nebydlela, že jo? Nebo? Já vím, že měla tu trojkovku, ale... To je in-game hudba, jo. Vzdělání 75, věk 49, Sano už je 49. Nobel Vilka. Skvělý, Nobel Vilka. Ale dělá COčko, ona má hudební společnost. Už se vykašlala na učení. Ale požaduje po mně místní školu, no. A teď máme, ne? Minimálně máme to. Máme...